takový troubivej. Divnej, a to mají ale všechny tyhle zlíny elektrický. A tam něco rezonuje, nebo to je v pořádku? Dělá podle mě ten trup. Polystyrenovej vrch. Ten zvuk. Všechny videa, které jsem viděl, tak to... Tenhle zvuk vydávalo. Benzinový? Ne, benzinový. Ne, ne, tak to neslyšíš, že jo? Že přežije motor, jo. Pojď k nám. To je nějaký nízký prolety pro fotografii. Daleko. První minuta pryč. Teďka jsi udělal normální looping, že jo? Že Marcel tvrdí, že to s tím nejde, že to spadne do vejvrtky. Aha, tak to se nedá dělat, když to nejde. Zkus ho ještě níž. Hele, že to lítá samo? Extra, a má takový dlouhý ocas. Jo, to má, no. Originál asi nemá tak dlouhý. Dvě minuty a čtvrt je pryč. Já mám hodinky, jak to máš. Já tady mám taky to, stopky, jsem si uvědomil. Udělej nějaký nízký, rychlej průlet. Na minimálce. Je ono. Ale já to letadlo nechci vidět ze spod, ale z boku. Teď to bylo ono. Nádhera. Ještě jednou. Ještě jednou prolítni. No, je to 4 minuty, skoro. Pár sekund. Teď to je 4. No. Podle mě to je teda 5-4, ale dobře. A teď ještě jednou na zádech. A pomalejc. Jde mu to do ruky, jak jsme měli podát. Hezky. No, a pojď, pojď ke mně. No, to jsou fuťáku oddaluje, jo.